Uy, tú, nahlas. Však mi vás postřílí. Ušáčku, ušáku. Čopak, čopak. Keď prídu, tak ti uši zastříhnu. Já myslím, že vajíčko mi ukradneš. To ne, to tě rozkopu. Na fialovaný. Jo, a za trest. A budu přičet. Ty vandale, vandale. Vajíce ti rozkopu. Za to, že jsi nepřišel o Velikonocích a nedal jsi mi velké vajce, tak ti tvoje pěkně rozkopu. Tak co zajdu, kde se flákáš? Bowlingu. Na bowlingu se Berte ti zavtěl. To zatím louduje. Má to někdo svá stank? Ne. Netreba. Tak nic, tak si vezmu. Tohle klasu, protože jsem tu nakasoval nové. No, tak jo. Jsem zvědavý, jestli dneska opravdu ten čestě ještě dorazí. Máš pěknou vajku. Kluci, vykopněte tam někoho. Já jsem zvolná, je řidič, jo, má rovně. Dobré, budu ti dělat střelce, no. Gumaj, sudělej místo. Máš tam dva nevolníky. Jak to teda funguje? Jakože tam je, jako mám jako hlaveň, ale nemám náboje do toho tanku. Čím je jako problém? To je buk. Bůh, jo? Aha. Mm-hmm. To je, protože vedle tebe je Němec a já ho koukám a nemůžu absolutně nic dělat, takže on budu muset umlatit lopatkou. Dobré, no. Tak, co mám, no. Dave, udělej tam to místo v tom skladu. Zajdu, a kde jsi ty? Levo pěchota. Já jí tam dost. Za náma další. Aspoň to není tak platní a mrtvá muzeumní. Tvoje zajdu, já musím jít za tebou, oni normálně s náma nekamarádi, jo. Já jsem s tebou, vole, ve skotu, vole. No však říkám, oni nás tam nechcou, protože když se podíváš, tak Gumaj se tomu velí a nechce vyhodit dva, on tam má dva nevolníky ve skladu. Já vidím. První na nás. No já jsem jeden z nich asi, víš? Ne. Ne? Nebo. To mi ten Schmidt. Ten no tam je ten Schmidt a Jay. Jo, to taky jo. Válí ze zadu, aha, já si říkám, to mi došlo brzo. Jo, to je ten Cyber Dread System, aha. Lama volá gumu, gumo, ozví se. Čepínám. Na cečku v té chodbě je armada cílů.
On nám tam spí normálně. Dave, Dave, ty zrádče. Oši, vemte mu velení. Co to dělá? To já vůbec nevím. Podržíš R1 a analogovou tlapáčku dolů a to je ten request order. Musíš dávat request Jakože order. ty, to máš tam sůl, toho může kýknout, jo? Co to je za blbost? To není kýknout, to je jenom, že ho zbavíš velení. Jako vůdcovství. To je špatný kapitán. Jo. Je rozkaz, jo. Přesně tak. Jo, teď se nedávají vůbec dávat rozkazy, teď to je to skurvý, to bylo tam na tým playstation, to je těch vrátí. A ještě, že to vrátí no právě, že velitel, když to označuje, tak jako kdyby potom za to máš 100 bodů navíc, když tam jste někdo já aspoň vím, jede. to je dobrá věc, to vychytali v tom, no tam fakt už tady se nebo ve dvojice, to nevím, to už udělali. Ale to už bylo, to bylo i v tom, ve dvojice. Ale on tam je větší pravomoci, ten jako víc funkcí, jo. Ale Gumaj zmizel úplně. Gumaj zmizel úplně. Označil jsem je, ho tam chci. Čo mu čakají a... Maro, vyhoď tam jedno Zadu. Ještě. To vidíš teďka. Skopal. Dva. Když tak, kdyby se chtěl vrátit Gumaj. Tak vyhoď jedno. To bylo dobré. Vyhoď. Už ne no, už je tam. Engineman, no. Ten k nám nepatří jako jo. Teď už seš líder ty. Přesně tak. Jo, teď se sešlo. Musíš mu dát kick. Jo, počkej, jsem si myslel, že zabít, jsem zvyklý, že zůstat. Nemusíš se zabít, můžeš to dělat i živej, když dáš vlastně option. Ale jo, to musíš dělat v klidu. My jsme alfa, že? Takže ano. To má vyčepat, dva lidi má vyčepat, jo? Jasný. Já se řeknu. Můžou, jo? Řekni jim to. Ještě jeden má přijít? Teď jsou tady. No. Jsme čtyři jdu zatím. No, tak uvidíme, jestli Dave dorazí, on si šel asi zapálit. Kde jsi byl? Na výhajku. Kdo si zapálí, že jo, teďka? Teprve půjdu tam. Já chužím furt takhle, protože jsem možná chužit měl. Aha. Pěchota, no já nevím, rajde. No a jsi s náma Těla teďka, Dave, nebo nejsi s náma? Ne, já se musím připojit. Tebe to vykoplo. Jo, jo. Jsi byl neatraktivní, jo? Vždycky by to dalo, ale to bude se točíš v kruhu, ne? Ale je tam jeden člověk, co to je to hračka, takže celý už to je to. Jdeš se připravit, jo? Psychicky. Ne, vole. Když jednomu víš, že obsudil. Že? Někdo má tank. Já si taky myslím Marius, prostě. Marius, já mám tank, no. Jasný, jo, mám. Dobře, tak jsou, beru si opravá, že teda, jo. Lama v tanku vždycky jezdí. Ta taráta, na mini najedu. Ta taráta. Support, kladívko, pic. Já nevím, jestli říkám, že je support, aha, já to vedám úplně tam kurve. Jo, jo, už to dám. Nedáme to ani, dobré, jsem u tebe. Akorát, jo, vždycky to můžu opravovat několik, zastávám a budu opravovat. Máme tam tank. Tak střílej, boju s ním, já budu opravovat. Zastav se a boju s ním. Musím se otočit, no, na něj. Bacha, jo, ještě bacha, jdou sem teď. Nastupuju. Couvám, pryč. Nejde, nejde. Bylo jich tam moc.
Já jsem si toho tanku ani nevšiml totiž, že tam byl, víš. Seru na to, jdu na Ečko. Na orbečce, no. Oni mají vlevo od Bčka, mají antropu a tady je to pravo pro tank. Oni mají výhodu tady, oni tam je koupili. Tady je důležité dobyt to Ačko, ne? To je až velký přehled. Já jim jdu na Dčko zabrat. Jo, já to vidím, že to je to zase. Já jsem utratil všechny své body za begničku a stal jsem optickou pušku, zbraň, které jsem nenavidí. A nějak mi šmakla. Bacha, je tam za Dčkem směr na Cčka, za Zítko. Jo, za Zítko vidím ho. Já nevím, jak to je. No, já jsem vlastně tady kvůli. Bysme museli nejdřív udělat deku, abysme mohli odpustit. Tady funguje obranný mechanizm, když označíš modrý věc, ale musíš to, ale nebo se bych si skvělý, to musí brát, aby to chvíli nemusí zabíjet. To by fungovalo starý dílek, ale nevím, jak to je tady, ale to věcí. Jsem měl body, to bylo označené modlící. Byli jako za defense, byli body ze začátku, ale teďka už myslím nejsou. Právě že. Na to se nejvíc krmíš na vlajkách, no, jako velitel. Ale myslím, že teď má to z toho boli všichni. Jsem jenom velitel. Dejte mi poníka, dejte mi poníka, stejná. Tam. Co to mám ještě, že to mě. Já se líbí, že nechali kurva ten dorit, to je škoda papárna. Stal někdo moničák? Já jsem. Když mi pokud uvidíš, že mě hoď pod prdel bednu, já se nikam nehybu, já jsem kempař. Já se někdo asi s tím nějakém místě a vyhlídám ve vlajky, víš to, místě nebo jednu lásku. A kde seš? Jupi, já jsem skočil s paníkem a normálně se mnou sekl hlavičku. Jdu po tom jejich. Někdo kolem nás je, jsem to zamířil. A uhoří. Co to znamená střikl hasiča? Dál, že by měl. Letadlo. Asi kdyby jak si to letadlo úplně ignoruje, umí vící zůstat. Tady si, hoď tam někde bednu do nějaké dobré místo. Hoď tam munici, prosím tě. Hodí. Dobré, to je sice, já jsem si měl přijít do fungu, sice, ty mají. Ten tank je v hajzlu. Oh! Už jsem ten tank rozjepal konečně. Bedna došla. Chceš něco? Tady máš za sebou, Maro. Ty máš tady. Předbyčky mi hodně na těch balkonech je velký pohyb, jo? Já nevím, proč chodit tu, když mám ten parisko, který si padl si tak. Dva, pravo. Dostali jsme bohému. Takže balkonek mi tam je hodně za tady. Klasický kladný úder. Dal jsem se s koňákem navzájem, ty krávo, to mě bojezdí koule. Maro, tam od Dčka jim jde tank, tak dávej to bacha. On se zabil, on je prostě, on ho nevidíte. No, že mrtvý. A pak ho někdo spojí.
tam odjímu. Ale ten, jak nevím, kdo tomu říká Černolik, nebo já ten terminátor. My máme Chucka Norrise. Už to odchází zpráva, no. Na Ečku protiletecký hotik. Cčka na Bčku jde skupinka lidí a docela velká. Jo no, Maromáš je tam u sebe. Co mám pozit? Na vrchu. Medic tam je. Když tam nic. No, když tam vyběhli další. Na balkoně chodí nějaký kolik. On tam z těch pravidelí chodí ten pancerovaný kýpek a jistý rozhled, ale to tam chodí, ano. Bacha, tyjo. Pod balkonem. Měl by se dát zabít tyho zalety, že? Do hlavy do head. Jo, jde to, jde to. Je to sentrina, musíš kudlou. Nebo bajonečár, bacha, je tam sentrina. Víš to tam má, nebo kurva. Ale to je dole poměrně, tady. No je, kolem hlavu mi proletěl motu. Jaj, to jsem už nedal. Ty vole, na hromadě tam v tom dňuku. A furt žije ten Cyberline systém, no? Ještě nás mě vezmu tuto, jo? Já u baka, na levo. Proč nemůžu napíchnout koňáka? Já jsem na něho běžel, bajon. Tam se kvůli tady otrhnul, jak by tam měl růst. Mám ho, je to dobré, můžu se vrátit, mám tu. Ale jahody. Melouda. Co jsi do cimbuří, já jich tam hodně, tři vidím minimálně. To označení. Kytku tam hodím. Malý mravení. A něco začnu tam vyzerozit. Ok, je to zpráva, jo, přesně hrál bych tady na velkou vzdálenou dobu z toho. Jo, dobré, děkuji. Jsem tam z toho všiml. Na boj, slyšel jsem na boj, nikdo, že tady hodil. Kurva, kde jsou? Tě vždycky, ne, ne, panikáři, vždycky zhebnou, ne? Dejve! Jo. A zmrzlinu taky prodáváš? Neprodávám zmrzlinu. Ty jsi musel ty koupit ten stroj na to. 100 litrů to stojí. Ale
takový ten normální, no, i 50, ale nevím, jak to bude fungovat. Ten tank úplně zadu. Já nevím, jak se tomu říká, to teda, do toho to je ráno. Kurva ranec teda. A želva samere. Želva, jo, myslím, že se říká želva, jo. Dobrý. Mně to tak připadá, že to želva. Tomu tanku? Jo, ani jak se ten satelit, jo, jsem to všechno, jak to vidíš z vrchu. Já už na tom náměstíčku před tím hradem, nebo to. Už po něm jedu. To označí jenom, ale vidí za úlevou věc. Už jedu s koňákem. Ty vole, on mě dal na jedničku, jo, to je zmrt. Jo, jdeš na pěchotu, aha, to slyším, jdeš mu naproti. Hej, bacha, jo, jedna pěchota prošla doprava, jo. Aj, naj, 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 ty vole. Bombardovaně, jo. Letadla, ty jo. Přišel jsem na tu pozorovatelnu, no, takže nic. Nemáme kryto, nemáme kryto záda. Už bylo třetí leto do samého kutu. Jsou tam dva tankové, jednoho tanka jsem disabled. Mě skoro ty vole na ranu tam. Zberu bečko. Jsem tam světlící. Nic nevidím. A ustřel mě rychlej ty buzerant. Když jsem mi tam ukuchal. Bacha za váma, hoš, jo. Jo, vidím je. Označuju. Necháváme procházet. Na té pozici. Jsou tři ještě jeden levo ode mě, toho jsem nezachytil. A zabez ho. Dva proutí tady doprava, neví o nás, jo. Jeden je trefený. Na kopci směrem k akci běžil. Jo, už se vrátí, jeden se otáčí. Na skrýmu jsem. K akci? Dobré, mám další. Místo mě zajímá jak na dlaní, už nevím, víš. Ne, prostě to je to. Koupě to nejlepší, ne? Jau, ty piče, odkaď, bo. Ty vole, ze spoda, jo, ty buzerante, bo. Po pravý straně tam je nějaký sniper, bo. S optikou, bo. Sakra, zpráva bečko, něco střílí. Supporták, tam za tím dělem. Jo, si moc zvol, už to přestal ta palba. Nebo je tam, jo, já nepočkal, že můžu. Jo, všichni myslím, že jsem ho. Myslím, že některé ty věci vypadají, jak tam jedný vypadá. To bude tam ten dvojice, to bude na každém rolu. Já nechci zvořit, je zatím jeden, ale už to tam další, už to přiští. Stávej ho, stávej ho. Kde je zabít? Kdo mi ho vyžere? Čekaj tam, ale... To zazní. Vyplačí, jak se mi to odpovědí. A ta zprava. Kurva. Zabí. Dostanu pudlut, když tam máš lid dva naši. Další zpráva, další propadu, úplně ve velké dálce. Jo, to padá. Musím to rozvídnout. Bacha, někdo tam po vás šutí, jo. Bacha zleva, ten sniper. Zajdo, šutí po vás tank z náměstí. Jo, jo. Supporták tam je, sniper. Jo, už to vidím, jo, už to zaměřuju. Jo, je to označené. Hmm.
Zpráva, tank další, zpráva od hradu. Pěchota na zemi. Už jsem pod palbou, jich tam strašně hodně, dávajte bacha, jo? Jich tam tak možná 10, jiný 6 jiný. Monte Kappa. Monte Kappavka. Já vám... Já... Nechci vozidlovou mapu teďko. Vlastně to mu nejvíc to, no, špehování. A teď musím poděkovat tomu člověku, mu řekl, že ať si dám tu ten periskop. A 3 minut a budu 107. Paráda. Vytřel jsem mu to. Monte Kappavka, paráda. No, tahle mapa se mi ze všech nejvíc líbí snad. To je dobře udělaná. Tahle mapa je noční muráj, kamarád, věřme, až sluší naučit se to v posadě. Když obsadí to dečko, ten vrch, nebo opak, jo, tak ten nepřítel je v hajzlu, budou ti decimovat na resku. To je strašně malá mapa. Jako jo, ale mi se líbí, jako, jak je udělaná. Jo, to jo. Jako kamera, já neznám špatnou mapu Battlefieldu, tak ti to řeknu jako pravdu. A tak každopádně no. Já jsem zjistil za svých kariérů, že mapy, které jsem nenáviděl, mám rád a mapy, které jsem miloval, nenávidím, tak ti to řeknu. Ale poslední dobu asi zase začnu hrát 4, mám na to dobrou chuť, vole. Battle. No já jsem si to koupil. Tam mi ta 4 chybí. To mě spíš lákají koupit si CODčka. Mně tady jediná věc chybí a to je termový zlo. A tak to je novinka, no, to je jenom ve trojice a ve čtverce. To je strašná uchylárna. Dobré, vy všichni tlačíte do toho tunelu, jo? Dobré, já vás kryju ze zadu, jo? Ale když... A na Bčku se to zase řeže, jo? Musím dělat tu boční cestu ještě. To nikdo nehlídá. Ten neuvěřitelné, tady by měl být, že sniper tady za mnou a hlídá se to. Musím
Antisniper. Jdu zprava, jo? Teďko, jdu po tu polní cestu zprava. Zatím jednou jsem viděl, a už myslím, že se už tam je pohyb větší. No, jsou pomalu na Dčku, je. A to se domluvíme, nebudem bojovat o Cčko, to je na hovno, to je nejzbytečnější vlajka, důležité je držet Bčko a Dčko, to jsou ty. Bo z vrchu se vždycky vytočí ze spoda. Dobře, tak jo. Primární cíl je bránit Bčko. A o tom teď budeme útočit na ostatní místo. Nyní čuvačí. Mám bombardéra, kde chcete někdo bombí? Chcete někam poslat bomby? Jaké bomby? O čem to mluvíš? Mám bombardéra. Je bombardéra. A ve vzduchu letadla dík, jo? A jde po tobě, točí se za tebe, za tebe. Už se dva vzduchu, aha. Jo, aha. Vy to máte dobrý guláš, že jste šel vás sledovat, jako ty nadhera. To moje letadlo. Jo, kdy to je, ty mám. Je přítel, je nad tebou, počkej, nemůžu to označit. Je vpravo od tebe, on letí rovně nad naši základnu. On je prázdný, aha, dobré. Ten druhý se zřítil. Já super jako... Já sleduju vás a otočím se na zemí kolem je pět vojáků, mě ignorovali. To po mně, ví o mně. Jste někdo u mě. Jde u mě, jde přede mnou. Už to mi tady nechci mít, já jsem tady... Chyba mě nechal David Haft teď. Zajko. Počtuji se hodně, Zajko, Zajko? Zajko? Zajko! Nebo sorry, jako. Jo, vidíme tě oslovovat, že jsi do tebe a máš vlevo, kolem tě vlevo, zleva máš tohle někdo projít. Jsem si uvolil, jo. Jo, jdi tam zleva. Kurva, jsem zkusil granáty po mně. Jdu z vrchu, jo, Bčko, před Bčkem. Jak jde Bčku, tak směrem od Bčka jsou tam tři. Taky takový zvíky tam je. Na Ečku jsou proti optický osvědí. Ty vole. Na Ečku nás vyjebe. Od naší základny nás vyjebe. Protiletecky. Vyjebanec. To je dobře, hej, abych je tam nechal, kamaráde. Nechte jim to Ečko. Obsadíme ten zbytek a oni se budou rodit přímo pod náma z obou z primárky, kam nemůžou. A musí nás vyjebat do kopca. Budeme masakrovat na tom Ečku. Nesnáším to, když mi někdo křupne. Dři, oni zase do pasti, já jsem je tam nezval. Správně měli být Ačko Bčko a Cčko bránit, ale lidi nechodí. Ach jo. Tyjo, já ještě ani nemám 150 kg s tou Selbrinou. To za to medika, tyjo. Ten kopec nevám, ne, už jdou zpráva, no. A jich víc, jsme to takový úplně. Dva skvadra utočí na Bčko, jestli jim to vyjde. Ale... Do vprava, jsou už to a i to, do poda mapy. A počkej,
Jedna střela, co? No, mej, chal. To je na píču. Ta alfa je ničemu. Alfa je past. A i Ečko je past. Z Bčka vidíš na Ačko, jo? A z Bčka na Ečko. A to je propojené pod zemím, že? Bčko s Cčkem. Ačko obsazuje. Na Ačko utočí i skupinka, ale je decimovaná. Ty zabiješ ty zleva, jo. Teď si nevyslím, že furt někdo lítá, teď si to nebordel. Vůčko nejde dobít, no, to je problém. Nejde dobít, ne, to obsadí, že vlastně si se tam to nedobíješ. Je lidí to obraný, to je proti 20. Ty vole, na Bčko je hnedka za dveřima. Ty vole, když tě tam mátí, tak ho zabijte, mý kretén. Ten je chyba, mám si tam ten tím rukou lajce, ne? Zleva, zprava, zepředu, zezadu, kurva, můžu to nemít. Zepředu, zezadu, do uší ti to. Narvou ti to všude. Ne, no, fakt jako, jen na své potom můžu tát video. Zdravíte. Kurva, se s malým spadl na jejich želvu. Oni mi to špatně utočí, oni jdou ze spodu, oni to musí obejítat z vrchu na to, než na ty cíle zautočí. A to je ještě odemčené, že můžeš na ty cíle. Jinak bys to je nedobil, to je nemožné potom. Takže jsem to poprvé, kurva, to je ten problém. Jo, jdu to zádu už normálně. Oni si to udělali si sládnu, něco blbý. Objective Charlie. Feind Flugzeug da oben. We have taken objective Alpha. To nepochopím, ty řidiče, zastav to, ale to pokryju, chápiš, to jenom střílej. Čau, čau. Kašlu na to. Oni mají někde za Léčkem směrem k toho, k nám, jo, na tom kopci někde mají to resp. Lass mich deine Wunden versorgen! Ich muss ja einfach versorgen. Ich hab das Objektiv Apples. Ich hab's zwei. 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 Nepadlo. Nikoho tam nevidím. Ležíš tu ještě? Běží, jo?
Ty vole. Na C-čku jich jak sraček. Maro máš jich tam, moc jich tam máš. A to je auto do hodí. Für dich, Kamerad. Erste Hilfe. Erste Hilfe, greif zu! Glaubt ihr, wie sie da, ne? Teďka jsou cíle. Tak jenom nemá ta vlaku, já jsem zvědavý, kolik si můžu se vysadit. Před náma, Zajko, pojď se potom. Jste vidět, ten motorkář, to, co on přijel. On to byl celou dobu. Ty vole, skurvený pilot, bo. Dal střel světlíci. Už je bacha, už je tam u nás, už je tam u nás, Maro, už je tam u nás. Je, já jsem to rád. V pohodě, já jenom, že mě zabil, víš, tak jsem hlásil, že už je tam u nás. Já jsem nestíhal se otáčet, už jich tam bylo na mě moc. Ne, to bečko je dobytné, jo, kurva. Já už pičovo, kde se vzal, ty vole. Vždycká která se stankem, jo, v čele. Ty krávo, tady se u nás vezme. Assault. Na Dčku je Assault. Uproti leteckýho. Od Bčka radši zvidí, z vrchu. Jako ono. Nevím, kdo si to ví, ale na dva majče ví. Jo, vidím tě. Vybáchaj toho hubu, na tebou bude, jestli bude toho. Thank you.
Dostal jsem se na dvečku lidi, jestli můžete, roďte se u mě a zautočte, ani vemte si granáty, co není z výmuští. Jestli to dobím, tak to vyhrajem. Celou dobu, hej, jsem se snažil tím dostat. Ty vole, na Ečku je želvica. To nevyhrajem, protože oni mají 700, my máme 600. Vyhrajeme, hej, vězni. Musíme to dobít, to Bčko. Jestli ho dobijeme, tak odsadíme Cčko a uřízneme to Ačko, je sranda. Už jdou, může proti útok. Na Bčku už bude tady tak vápej, určitě. Já jenom ležím a čekám na vápej. Rozhodnitejte se. Hoďte granáty dopředu, do takových míst, kde se většinou klempí. Vy to určitě víte, kde ty místa jsou. To tam jenom vyhoďte. Jo, už se dostává, tak jo, vidím vás. Odsudíš na Ačko totiž, víš, a tady jde, jo. Kutne Cčko a to spravili. To jsou kůru, oni to neuhýdají, no, oni se stáhnou. Zakopí obsah, jo. Hej, ty vole, to neumí nikdo vzít asaulta a vyhodit ty vyjebaný dveře. Hej, vydržte na tom Bčku. Já tam ty vole tu sentrinu vymrdám, hele. Čeráci, vole, mu nikdo vymrdám. Tak, Bčko už bude mít za chvilku. Tak, a teď ho musíme obránit, chlapci. Jo, a zbytek mapy musí, jo, z prostoru budu mají bojovat dál. Jenom to... Musíme už to tohle přijít. We have taken objective Gaza. Roll ordečka ze zadu, jo. Ale Dčko máme v píči. Máme bohemku. Já tu když tak pro Dčko. Když se líbe, jak dělo. To je to aspoň vidíte. Oni, to Bčko je neobranitelné. Neobráníš ty vlajky prostě. Když to obsadíš, ale tak máš pod kontrolou celou mapu. Jako by to dílo můžeme používat, když to Bčko dobijem? Nebo ne? Jo. Teď se píčo, jako jsme to tam jako nechali a to. No dobrý, no tak to mám tak. To jako z celé mapy se nikdo nevezme, bo hlavně ve kros 20 mm dělo. Přijeme hromada vojáků, zaměřuje, označuje. Mal
ne, škoda. Co ty, Dave, hraješ s náma nebo proti nám vůbec? Čekaj, ty vole. Ta spod má ti kulomet, těžký buzera. Probíhají na B, no to, ale se na Bčka jich hodně. Za tu chvilku, co to hrál, si myslím, že tohle je nejtěžší mapa celé hry. Jak to poznat, že máte battle pack? Mě to nikdo říká, že mám dole, battle pack. Ne? Dole to vidíš, jako kdyby tam svítíš, jako kdyby kolem tvýho obrázku je oranžový. Aha. A nebo když teďka zmačkneš vlastně option, tak tě to vlastně ukáže. Když zmačkneš options, tak tam vidíš battle pack a tam vidíš kolikrát. Jestli máš nějaký třeba. No právě problém, jak to, já jsem si, toto, jo, vy asi, jak je to tady s tuněním tank s tankama, protože já nevím, že to musím asi odemknout, abych je mohl tunit, že? Aha. Toto nemám tabulku, já furt nemůžu najít, co to dělá ten tank, jestli to má tunit, ani nevím, co mám dělat, abych to utunil, ten tank. Ten tank si potom... Je to vyjebaný? Je to vyjebaný? Jak to, že? To mě vadí, a co se musí udělat, to je základ, tady, jak jmenuji, nemůžu volat vozidla, tak ona nesmíš hrát vůbec tu hru. To je klasika obrovská, dosáhla, no. No, ale je právě straně sniperské pozice. To věčko je humus. To tam chytří, nevím. Máte někdo vozidlo? Jo, dobrý. Mě to ještě loaduje. Tyba, to jsou na optice. Jo, Mark, jo, dobře, budu ti dělat opraváře, jo? Budu ti dělat džipáka na smrt. Jde tam volo? Jde tam volo. Jo? Kula, ani nevím, že. Kde oni ušetří, nevím, že. Můžu to bůh, ne?
We have taken objective Edward. Tak už aby se to nemůže. Tak to jo, to tupe, no. V tomhle počasí s tankem mezi barátky, či vole, chce se dovrát, že? Jo, tady je hlavní tep na C-čko. No, ovládá C-čko, ovládá mapu. Zlana zleva. Dostala na prdel, ale... To je plný. Kurva pozdě. Opravuju. Jo, ne, je po mně. Já to neodklíkávám, víš, já jsem prostě zvyklý k čekat, až se tak umřu. To se trvá, jo? A tak dík. Ečko blíká. Na Ečku je tam náš tank a jeden voják. Na Ečko jde do 4 naší. A Cčku jsou snad naši všichni. Od Ečka jde kůň. Buzerant vle s těžkým vle. Vždycky do kolečka tam. Ale mají Dčko a to bylo hodně, to jsem u vlajky. Těm to je super, jak jsem se zbudek byl, bych rok tři vodací a tank. Ty vole, ta noha je krutá. A už koň, ne, jsem... Teda co se to bylo, to bylo úplně čistě jasné. Ještě Mike, jo, to Mike, jo, to bylo dobré. A teď ti bude skvůl dělat aspoň na rada, víš? Vždy tam seš ty a jeden náš. Tak nic, dobré. We have lost objective Charlie. Cičko je naše, to je možný, tam je modro. Myslím, že jo, za nás, od Gčka letí letadlo směr na Gčko, jo? Jsou dvě letadla ve vzduchu, nad F-kem a nad C-čkem. Vůbec nejmo, já to vidím, jak si kluci, to je ale není to. Dave, jsi z lepku jeden, vole. Já ti dám. To jsi ten malý. Malý šupák. Ten malej tančík na tom Gčku, to se ští. Hehehe, to se vyhádal.
tady na tom chodí, jo. Jo, a i předtím jsi mě zabil, já jsem si právě říkal. Říkám, ty vole, já jsem tě vůbec neviděl. Já čekám na sentry. Já ti ho nenechám, nebo. Chlapci, říkajte, já nevím, kdo to je, kdo to je. Nechali, ty jste byli dva TSC, ty to řekněte, já bych tam hodil granát, odkud jsi útočí, já bych hodil na schody ten granát poslední. Dejle, dej si bacha, jo, jede, jde ti tam někdo. No. Říkám, že ti tam akorát někdo jde. Aha, sana bir sihri yardım çantası. Ty jsi tam furt, Dave? Já jsem tady předtím zaparkoval a ty tady jezdíš na koni, jsi mě neviděl, víš? Já jsem nevěděl, že jsi to ty, víš? Já si tady čekám na tom centrinu, víš? Skočím si do tančíků a pak pojedu do světa. Tank Hunter v tanku, jo, říkáš. Přesně. Düşman tanku göründü. Zase ty vole tady, jo. Zaru, zase si odbečka někdo střílí. Ty vole. Vypadl. Jako, kokot, ty vole. Píči, měl se mě podoune na poprvý do píči, proč to nešlo? Protože jsem koňák, ten je těžší ho zabít. Koňáků, vole. We have taken objective Edward. Já jsem asi straně pochopil, že nás asi nepřítel, že no, tak to je pěkné. Ale dobře, že to nás z toho baraku vykupovali co rychle. Ty vole, já jsem tě nejme minul, co? Že se v tom baráku je obklíčený kompletně, vyrazujete všichni, co máte u sebe, vyhoďte to všechno kolem sebe do vzduchu, jo. Ty vole, to bylo maso, já jsem říkal, že jsem se střešil. Ne, kolem nás v každém baráku je nepřítel. Beru si ten střední, to je těžší. Já nás nevěřil, že nevěřil. Který mě začí. Zvlačí na nás. Jestli můžete prvnou, kýkejte do jiného baráku a uvidíte tam rap.
to nás vyhodí do vzduchu s barákem. Jo, další vlna, no, oni jdou. Už se všude vypouknu na tři lidi, v každém rohu kolem baráku je člověk. Vyšel granáty, no, to je to, ne? Dobré, dobré, už se to stabilizuje. Dobře, jenom se předu. Ty máš takový štěstí, že já tam kuchám někoho. Zleva, zleva. Ale nechal si ho vykuchat. Jsme zapalili. Jeho cečko je naše, ale jsme dlouho. Zdáci, vole. Tak tě pobili. Máte plný škodin. Jo. Už ti vole dostali jednotky tam na Gčku kulitně, ty vole. Tečko zberu. To je znovu líka spavku. Tyba, já si tam hraju s Davem, tyjo. Vůbec nehraju. Ty jsi zase na Gčku? Ne, já jsem teď ovládl Dčko. Ty jsi ovládl Dčko? Jo, jedu teda pryč teď, jo, jedu na Gčko. Jdeš na Gčko, jo? Co zase tam máš, vole, malýho? Ne, tak na Fko. Na Fko jedeš? Jo. Už tě vidím. Kudlu nenecháš dát znova. Ty děláš prdel, nejde tak dlouho, ti jsi musím zabít, ty jo. Protože jsou koňák, proto jdu po tobě kudlo radši, víš? Uéčka se vysadilo auto z lidma, jo. We have lost.
Dave, to tvoje auto už neodjelo. Já už jsem letadle. Ty už jsi v letadle? Co jsem neopravil, nechápu. Do prdele, on s tím letadlem normálně přistál. To jde, jo? Jo. Bo oni to zakazali, já jsem si rozdíl, no. Takže to funguje jako vrtulník, jo? Dobrý. No, no, ale už byl, takže to je dobré, no. Ne, to ještě. To je to větší válka. Yes, pokořil jsem nový rekord. Na sniperovi. Co jsi udělal za hitu? Na 535 metrů. No, na 530 metrů. Hetku. Sakra, já jsem se nabourat, kurva. Vlastně? Plus minus. Oh.
ty vole, já jsem vyskočil 2 metry nad vzduchem. Teda nad zemí. Toto je asi moje poslední, tyjo. Už mě to nějak nebaví. Budu spát, jo, aspoň trošku. Já jdu za tebou. Hele, on nemá nic se zbraní, on má jenom prostě jenom dělo, jo? Obrovská banda napadla. Co se zjistí napadne ten vlastní? Ty furt lítáš, jo. Zatím na to máš vlast. Bombej trošku. Máš štěstí. Ajajaj. Jak doletěl jsi? To děláte, vole, vyserte se na to, vole. Kavalerie a pěchota na bričku. Já se si možná propustit, vole, 4 Battlefieldy, vole. Tak já dostavuji, co chceš, co to nevadí. Jo, a mě to nevadí, jako, klidně.
Pošleš mi jednu, jo, pošleš mi pozvánku, nebo jak se, jak to děláte teď, jako, nebo... Ale, to prostě nějak trojky, pojď.